Ještě jednou na ní hrábneš a urvotí to tyho šolina, ty jeden zmrde. Já ho Je ti tam to ale jasný? neposlal. Ty jeden ušatej zmrde? Víš, jak dlouho mi trvalo získat ty sráči? 1 století. Ne, ty sráči. Tak dlouho zase ne. Půl roku, ale i tak je to docela dlouho, ty jeden kretén nadutej. Rozumíš? Už mi prosím tě ale neplivej na oko, díky, musím běžet, pa. Ty už nikam nepůjdeš, bastarde. Hoď, pošlu tě hezky pod kytičky, hajzle. A teď Viktorův pravý hák. Co se to kurva děje?